Attention. Attention. Ce soir, la sensation. Ce soir, la sensation. Tak co, kam jdem? Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. A já chci ovci. Ovce jsou vzadu, určitě, jsem viděl. Já tady sbírám bambi. Já tě tady počkám. Kam tu? Tam běž dozadu, tam je plno ovcí. Jo, to je tu krabička. Tam je taky. Tak běž dozadu, tady tě počkám. Jako kde dozadu? No tam do té zimy. Já tam už nejdu. Mě tam vyháníš? Si píš, já tě počkám tady. Joj. A můžeš tam rovno nasekat nějaké dříví. Jo, přímo jsou tu svině, bílé. A tady máš paninu, tak tady se můžeme hned usídlit. Máme tady i možná katakombu. Tak ne. A jo, máme tu. Je tu nebo tu není? Není. Nevadí, ale je tu panina. Že by se nám to naposled nepodařilo. Ještě jedna. Já tady udělám krásce bednu. Hej, tu je zeleň, pojď tu, to je to lepší. Aj písek. Dělám si krompač, sekirku. Jela, našel jsem dobré místo. Dobré, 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 hned tě najdu. Jen to přeplav, ale ještě potřebuji jednu večku, to je zásadní věc. Dělám si hned postilku, potom. Tam přilez přes tu vodu a tady si někde najdem. Ale potřebuji jednu. No však, já jsem tu. Tady je plno ovcí, ježišmarja, pojď sami. Už mám svůj. Na to nemám ráda, když placem na zadeček. Ty už jsi to přišel, tu vodu? No. Já tě tady čekám. Jo. U břehu, nebo kde? No, pojď dál trošku. Tady je planina taková. Jsem teďka na ledě. Kaj ty si? Ty se mi furt ztrácíš. No ty jsi tam, tam jak, ne, tam, jak jsem, tam jak jsem ti řekl, ať jdeš zpátky, tam jsem na tom místě, kurva. Ale já jsem ti říkal, pojď tam zase, tam je to lepší. Tam je hodně písku. A pred. Ty jsi na té vodě, tam zmrznuté? Hej, já nevím, já tě teďka zase hledám. Tak běž na spavn, prosím ti. No, ty jsi zase tam na tom kopcu, Ježíš Maria. No tak ti hledám, vole, tu jsi. To je prostě fajn. Pojď tam, Jan. Přes ledík. Hej, já ty asi pátá mapa, kde je led a sníh. To mě deprimuje. Ty kde máš to? No, za tím sníhem. No tam je. A hned je lépe, teplo. Takže tady budeme, jo? No, někde, tady poblíž. Tady je voda, tam dál trošku, tady máme lesík, luka. Počkej, my se musím načíst mapa. Nevím proč, se nechce načíst. Tady máš planinu jako bázen, tady můžeme být. Na písku? Jo. Tady to zaděláme. Ale furt tu horu vidím průhlednou, člověče. No už je to lepší. Já ne. Tady máš planinu, tady se můžeme usídlit. A ještě tady, počkej. To je přímo tady zůstane. Cože? Pojď tady. Však to nevadí, tady zůstanem. Dobré. Tady se mi to líbí. Tady. Ty vole, to tu drsne. Tady si postavíme u vody. Máme tu bambusy. Kde jsi? Ne, pojď sem tu. Jsem ne, rozhod, tam se mi to nelíbí. Ne, tu já už jsem tě sedmkrát. Pojď sem tady. Tady máš planinu. Ne, pojď sem tady a budem pěstovat pod zemí. Pojď sem, dělej. To je deprimuje ty hory. Pojď tu. A mě právě lakej ty hory. Však do ty hory klidně můžeme jít potom, ale jako... Tady si uděláme základnu. A víš, co je problém? Tady máme všechno daleko stromy. No právě ty blíže. Stromy nejsou. No proto jsem ti říkal, pojďme blíže. Teďka jsem se ztratil. Pojďme. Tak prdeli, jak najdem dobré místo. Kam jdeš, vole? Dívej, tady máš ty stromy, kurva. No jeden strom.
Tam vzadu, pojď ty zpátky. Vole. Tam, kam jsme přišli. Ne. Tam vidíš ty stromy? Tam vidím. Máš plno stromů. Takže ale tady tam, ale já bych se ubydlil normálně tam, kde jsem kopal tu díru. Běž, tak dobře. Běž tam kopat, já jdu natěžit to dřevo. Ne, ty jsi tam běž vykopat, já ti půjdu těžit. Dobře. Ale počkej, ale já nemám tu kraftovací bednu, ani dřevo, nic. Vidíš, jaký jsi. Ale hlavně, že jdeš daleko od stromu na nějaký... Tady si uděláme potom koleje a budeme jezdit toho vlakem. Co ty na to? Třeba. Tak. Jdem na to. Tak, já tady mám kraftovací bednu. Aha, tam nemám nic. Máš i šutr? A šutr nemám, ty si tam... strašně rychle tento. A kdybych umřel, tak se rychle postavím postel. Už si myslím, že se ti něco jiného postaví. No. Pojď. Tak, postel mám. Tohle ten strom je vysoký jak svině, já tam je nedošáhnu. Hop. Jo, ty stromy vykacej až nahoru, jo? Celý. Jo. Tak. Mám. Vykopej nějaký šutr, ať máme lepší sekírky. Právě stavím si lopatky. Lopatu, tak se prokopej k šutru, ať máme to lepší, ať máme lepší nástroj. Jdu, všechno bude. Tam sekej stromy, ať máme hodně dřeva. A čím, vole, rukou? Rukou. Ty vole, už je tma. Teďka si začal na serveru, kurňa. Chceš? Neznam nějaké cheaty? Neznám. Ale už bych možná běžel zpátky, už bude tma. Teďka tady mám šutr, tak moment. Dobré, já už jdu kopat díru, jo? Jo. Kaj si? Však se hned vyspíme, ježišmarja. Máš postel? Nemám. Já se jdu tak si postav. Tady? A hned se vyspíme a bude hned dobré. Ráno, chápeš, a můžeme kopat dál. Dobré. Tak dělej, pokládám si postel. A vás tu zabijou, vole. Ale hovno, dělej, když si to postavíš rychle. Já si musím ještě vyrobit. OK, boss. Můžu vedat lebe? Zase? A, dobře. Ty jsi king of pop? Tak, a postel mi nerozbij, prosím tě. Kdybych náhodou umřel, ať jsem tady. Aha, tak to jsem tež nemusel si rozbíjet, že? Tak to jsem nemusel, no. Já jsem cheater. Na. Víš, co je pruser? Cože? Víš, co je pruser? Co? Víš, se mi chce na záchod. Ojej, jak běž, já se tady zatím pokupu. Dobré. Ty kopej. A to do ročníku, jo? Jsi přesně bažanta. Op, ty švíňo. Já už poběžím tam... Jině. Dej mi nějaký ten šuter hlavně. Tu máš tři. Ber. Tři a ještě lopatku bych potřeboval. No, tak mi dej. Tak si postav. Ale ještě jeden shooter, vole, dej mi. Máš? Ale já chci čtyři, vole. Ježišmarja, horší než ženská. Ne, to není pravda. Tak tu máš, ne? Tam to máš. Můžeš mi to přinést? Ne. Šmejde. Ne, nejsem pepelku. Ale bych si zaplatil. A už nemusíš hodně těžit, hej, běž těžit to dřevo, vole, a jdeme, a šutr budeme těžit tam. Doma. Ok. Ty vole, nemůžu běžet? Asi mám hlad. Ne. Nah.
Buď tam aspoň tak 5 minut, pozbírej nějaký matroš a budem těžit dole. Tadadá, tadadá. Ale na pouští jsem ještě nikdy nežil, no. Tak uvidíme, jaké to bude. Tadadán, tadadán, tadadán. 3, 4. Hej, ne, tady bude nějaká díra, už to vidím. Jako jak díra? No, tady vedle mě bručí ten, jak se jmenuje. Určitě tady bude nějaký spawn, protože tady něco hučí. Však to je jenom dobře. Jo, no tak zrovna v pokoji nepotřebuji spawn. Už ne, to je nejlepší. Jo? Hlavně u postele. Když mi to celou dobu bude tam hučet v sluchátkách. Tak to ne, kamaráde, to ne. Oh-oh. Tak jsem zjistil, že... Jsem to nenatačíš. To jo. Ale že... Musím se prokupat ještě o jedno patro níž. Protože pak spadne písek na hlavu. A to není dobré. No a chtěl by to ještě nějaké maso, co ty na to? Zabiješ nějakou divočinu? Nemůžu být dřevorubec a ještě lovec. Zároveň. Proč ne? Musíme si to rozdělit, jako mravenčí práce. Dobře, já budu kopat a ty budeš dělat všechno. Co ty na to? Všechno už dělám v práci, tak tady si chci odpočinout. Ale o tom to není. Na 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 na. Ale už se sklidnil ten blbec, už to neřve. Tam blbec tak nějak jenom jeden. Uvidíme. Ne, už je za stůl. Se bojím. Už není někde pod tebou a on tě cítí. Že jsem se koupal, jak může cítit. No, ty tvoje ponožky by si znovu vyměnit, chápeš? Jakože se vykopeš, to jako nepomůže. Já tady jsem ale desnatý strom. No, tady bude. No, přímo jenom, jsme se vykopali do... to jsem právě nechtěl. Do čo? Do jaké díry. Kdybys poslechl mě, tak jsme už mohli bydlet. Ale já nemám jídlo. Potřeboval bych se vyspat asi. Když se vyspím, dostanu všechny srdíčka zpátky? Ne. Právě potřebujeme to jídlo. Aha, tak se nechám zabít, ale potřebuju se vyspat. Ne, pojď ke mně. No vyspal jsem před večera. Hej, to je v prdeli, Milan, tady jsem našel nějakou roklinu. To nevadí, tak kopej vedle. Kopej blíže k tomu lesu, jak jsem říkal. No já kopu, nevím, kde ani les teďka, to je jedno, ale to tam musím zabít. Máš meč? Pojď už ke mně. Nemám. Man, potřebujem hodně dřív, mám 48. Jano? No a co jsem? Terminátor? Na dříví? No, spadl krumpač, no spadl, rozbil se. Hej, to jsem nechtěl přímo o tohle z toho. To se mi nelíbí vůbec. Torče nemám, nic nemám, sakra. Co mě zabilo? Hlad, vole. Hlad mě nemůže zabít. Jak to, když to máme na těžkou obtížnost, tak ano. BTP? Já jsem si rozbil postel. No ty si chulí. Já to najdu. Ne. Tak to je fakt. To je v dupě, milá. Ještě, že jsme nešli daleko od toho. To jsem přímo nechtěl, hej. Ať se tohle... No ale už nemusíme řešit jídlo, no. Takže tak. Kde mám věci? Dobre, tak už se můžu aj zabít, už tam cestu zpátky. Ach jo.
bude velice těžký. Když potřebuji žrádlo. Já to vidím, že se asi trošku přestěhujem dál, protože mi to tady... Jde. Ne, tam se zakopej a budeš tam. Ne. Ty vole, ty bo, my půjdeme daleko a zase potom nenajdeme. Ne, jen trošku bokem, protože tady je ta díra. Tak pojď blíže ke mně. Ne. Dívej se. To jsem netušil, že se zrovna prokopu někam do dupy. No já už tež mám hlad, ale to je ten pruser. Co s tím? Se objevíš na spavnu a dojdeš, já jsem taky došel. Můj orientační smysl je nulový. Tak právě nesmíš chodit moc daleko, ať trefíme nějakou. Já ti tu postavím věž, ať mě najdeš, jo? Já tě vidím. Jo, dobré. Tam vidím, jak tam šeškuješ. No, pojď zpátky, jsi moc daleko. Už jsem spadnul. Já nemám krumpáč, nic, hej, tím se nic nedaří dneska. Bílám. Nevím, proč chodíš ku mě tak daleko. Já tež nevím, ale... Ty umřeš a objevíš se na spavnu a pojedeme moc znovu. To snad ne. Teďka se mi to ladlo, ne. Postel jsem si zahodil, super. No, díky. Takže co, Tarik? No já jsem teďka v díře, vidíš mě? No, vlastně no já tě vidím, stojím nad tebou. Jo. No já potřebuji se prokopat níž, to znamená, vydrž. Pak můžeš za mnou. Tady postavím hrobku na prstům, chceš? No už můžeš ke mně. Chceš hrobku, ti tam mám prostě? Ne. Kopej, ty jsi kopač. Ne, já jsem... Je železo, super. Pojď ke mně už, vole. Čekaj, jsem na tebe, tady stavím. Co tam stavíš? Hrobku. Postavím tam nad domečkem takovou hrobku. Důvod? Jen tak. Důvod? Ujajaj. Ty máš nějaký žrádlo, jak to, že ty si neumřel už? No, už za chvilku umřu. No právě proto tam postavím hrobku, protože ty umřeš. I zapadá slunce, tak snad to stíneš. Ať se objevíš ne tady. Vůni, vole. No, co děláš? Tak jdu, ne, kudňa. Kopej, vole, a nemudruj. Ještě nejinou cukru, ještě si nemůžu ani. Posun se trošku doleva? Začím? Aj, to jsem nechtěl. Je tady Iron. Hej, máš můj postel? Jo. Dej se, už jsem si myslel, že můžu. Honem, já si chtěl. Pojďme spínkat. Ačkej, já jsem se dal kostku místo postele. No, viděl jsem. Já jsem King. A nerozbíjet postel. Aha, ale jsem trošku nějaký bubnutý. Chceš? Tak, to bude. Zase postav vedle mě, kurňa. Máš manželskou postel na ptu. Hej, nesmíš kopat, tady je maximum, tuhle vejšku. Ty nám postav domek, já si ženu materiál. No jo, běž po matronáž a pro jídlo hlavně, nebo tady chcípnu. Ale to je vážná věc. Kurňa, chce to nějaký žebřík. No já udělám schody za chvilku. Mám tady kraftovací bedník. To jsem nechtěl udělat, do řítí. A postavím si... No a postav si žebřík. No. A
Máme hodně, hodně dřeva. Milá, já si praskne močák. S takovou. Běž na hajzlu. Nemůžu. Proč? Je čas za peníze. Tak to... No je pojď kupat se mnou, já se tady ukupám smrti. Už mi se toho šíbe. A to jde? Hej, a mám hlad. Potom je Minecraft. No a je to v říti. Však umřeš a objevíš se u postele, však co řešíš? Aha, ok. To řeknu ne. Aspoň si to myslím. Na. Super, jsem nahoře. No, už umírám, je to v říti. Je to špatný. Nevím co, dochází o myslova, nejsem upovídaný, ale, aby to bylo závěr. Že za chvilku skapu. Cože? Že za chvilku skapu, takže... Objevíš se doma, no to je v koho. Tyjo, jsem nikdy na písku nestavil, takže mě to celkem jako fascinuje. Mě fascinuje to, že se ten strop bortí. Tam nějakou si kamzíka teda. Kašlu, nemám čas koupit písek. Já ti dám, nemám čas. Hold. A do toho písku se lépe kope, než do toho šutru. Je to rychlejší. Ano, jde to rychleji. Má to své plus. Ale. A víš, jaká je výhoda stavět pod pískem, že se prokopu a pak se mi ten strop zbortí a je to urychlená práce, urychlenější práce. Jasně. No. Budeš koukat, až vylezeš ven. Jo? Jsem zjistil, že jsem to prokopu. Doufám, že kopu dobrým směrem. No, asi jo. Uvidíme. Tak, a co tady vůbec robíš? Kopu písek. Už to padá. Proč kopi... Ej, a nekopej tady hlavně, v naším... rozumím, jo? chápu. A nekopej tady, kopej někam v říti, protože... Neboj, jak půjdu daleko, to... ty vůbec nevíš. Já vidím tvůj nick někde tady. Teďka jsem tady přišel, protože se jdu postavit. OK. Tady mám kartovací bednu někde. Aha, jsem ji schoval. Takže tak. Takže tak. Takže, bude to velice zajímavá stavba. Takovou ještě svět nikdy neviděl. No to jsem teda zvědav. Konci. Závidím. Tak, co teď? Ale ty se kopeš, blbě. Já mu se kopeš. Neboj, to je v plánu. V plánu? Doufám, že ti to nezbortím něco, co tam děláš.
říkáš? To by celkem mohlo jít, ne? Ty vole, to je výška jak cip, ale. 1, 2, 3. To jsem si nemyslel, že jsem v také hloubce. Dobře. Jsem spadl. A kde mám žebřík? No jasně, jasně. Však co? Neboj, za chvilku jsem venku. Ale já jsem nemyslel, že jsem v také hloubce, jako já už jsem mohl být nahoře, ale já tady jsem furt. Tady furt bortím. Kopej do toho písku. Do svého. Tak tam dej tu ne, kuňa. Černu nebo co to je. Točku. Není. Jak není? No není u ty kamo. Hej, to je výška jak do nebes. Jsi u kopu. Je no. Co děláš? Sorry. No sorry, mám. Radši ne. Ty víš co, ty radši kopej. Jo, to ti jde. No já chci ten písek stvrdlý, až ho nemusím stavit, tak čulu. Čulu. Zas mi padl. To se jako hlouběji nemohl to kopat? Já, ale to tady budem do nekonečna se tak kopat. Ježišu. Víš co, já ti tady postavím nějaký shooter. Co ty na to? Počkej. Vypadá to tady strašně zatím. Kurňa, ale ty jsi mi to tady jako zničil. Tak kde jsi ty, jo? Z toho písku se mi to ale vůbec nelíbí. Mě to pes kazilo plány. Ale, zvykej si. Život je krutý. A ty jsi venku nebo kde? Jsem venku. Tak jo. Co robíš venku? Něco zajímavého, a pokud se mi to povede. Překvapení. Jsem teda zrav. Já mě to tady nebaví už. tak stávač mi hej, ne, hej, to si děláš srandu, hej, mi se tady furt bortí. Říkám, že kopeš, musíš si tam dát nějakou hlínu nebo něco, protože by se zukopal. To je vřití. Ne, teď to už zvládnu, to je pro. Ne, to se mi nepovedlo, potřebuji asi hodně velké. To bude taká malá místnůstka, potom ve velkém klomu. To bude o mnohem větší časem. Hej, mi se všechno ničí, to je v dupě. Já si to udělám asi všechno na pětkrát, nebo já fakt nevím. Tak jsem zase nechtěl to vylopat, ale nevadí. Že bych byl venku už? Já už jsem venku. Jo, nepovídej. Já tež, konečně. Ale proč to stavíš, když ještě není ani východ do toho, vole? To bude náš vchod. Vchod, vole, a ty ani nevíš, kde mám, jak bude vycentrovaný. Milan, ty jsi, tak, tady je vchod. Musíš to posunout. Tak nevadí, ne? Tak říkám, to bude místnost v místnosti, chápeš? Aha, dobře ty. To bude vyšperkované. Dobře ty. Akorát si mi to trošku nějak nepovedlo. No ne, Emila, já bych to zboural a postavil znovu, vole. Ne fakt, tak vole, dívej, kde je vchod, vole, tam stavíš vchod tam někde. Úplně v prdech. Nebo je v klidu, stavě si. Ej Milan, chápeš to? Říkám, nevíš, co to ani bude. Ty mi kazíš. Hej, ale asi zvykej si. Co jsem to chtěl? Hej, je noc, nechci se vyspat? Jo.
Ale já bych chtěl, abys mi pomohl, ty blázne. Au. Uka, uka. Teďka mi budeš pomáhat, protože ty schody jsou nějak náročné. To nezvládneš podně? Tak bylo, říkej, co mám dělat. Kdyby to bylo z hliny, tak je to jednodušší. Dívej, pojď sem. Raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, jo? Schod. No prostě dodržuj to tak, aby to bylo symetrické. Tak dívej, jo? Prostě... teďka to musí být tak, no po každé musí být schod, ne přece. A nechceš, abych tam dával schody do toho spíš? Ne, já chci pomoct kopat, potom dáme schody. Jo? No. A vždycky tady musí být kostka, jedna kostka, druhá kostka. Jo. Tohle pryč, tohle pryč. A zůstane ta kostka, jo? A tady musí být schod. Dobré, dobré. Prostě symetrické to vychází. Chyba se tady z toho slupu dneska. Ukáž, zkontroluji ti to. Dobré, přesně tak. Teďka tady toto zničit. Já vím. Běž si tam na svou stranu, prosím. Dobré. Na stroje si ničí. Jo, ale tady, tady to už tady to nesmíš ničit. Ať si nespadne ten strop. To potom musíme nějak podepřít. No, ty vole. No asi to musím zbourat. Myslíš, že to já nemám na stroje. Nevím, ten pís je to strašně tupý. Dávám to 5 minut a musíme to mít hotové.